OK, investigate the slimy liquid in the... Oh, kámo, bože můj! Čusa za Švedejka, dneska Švedejka se z dalšího Minecraftu a dneska lidi se nacházím úplně totálně někde v nějaký přírodě, jako to je pro mě takový nezvyklý, co si budem, jako já jít do přírody, no to je fakt divný. Takže tak dneska lidi máme tady takovouhle krásnou hororovečku, máme tady dneska další hororový pátek, jak už jste zvyklí, každý pátek, že jo, nějaká ta hororovečka v Minecraftu. A dneska bychom měli jít tady do tohohle baráku, protože my jsme prej jakože normálně si šli na výlet, prostě za naší babičkou, no a prostě jdeme ji navštívit, jednoduše. A vůbec se samozřejmě nic nestane, vůbec nic, for Halloween night. Počkej, my jsme se vážně rozhodli jako na Halloween, jako jít tady za babičkou, jo, tak to je fakt jako divný, co si budem. No tak či tak, jako musíme ji nějak navštívit, že jo, jako prostě normálka. As you approach the house, you begin to realize the granny is not home. Počkej, jakože jsme si najednou z něčeho uvědomili, že teda babička doma není. Jak by the way, nechci říkat, toto to je jako fakt jako obří barák a jako kdyby toho to měla babička celý jako opečovávat, tak myslím, že jako nedělá celý den nic jiného, než jenom uklízí a to je všechno, jo. Teda pokud samozřejmě nemá najmutý nějakou spoustu nějakých hospodin, to je jako jinak jako v pohodě. No tak či tak, jsme si teprve uvědomili, že teda prej v domově, nebo v tomto baráku, je někdo jiný. No tak toho to bude hodně zajímavý. Takže prej, že máme si zapnout na tohoto zvuky a prej, že mi to vydrží na to jako, aby jsme teda přežili déle. No tak já se trošičku začínám bát, možná si dáme i trošku hudbu, jo, jako nevím, no. Jakože hudbu mám nastavenou na 50, tak jako doufám, že to bude v pohodě, jinak prostě to mám v pohodě nastavit na 100 a jdem dovnitř. Grandma's Horror House. Vítejte vevnitř. Dobře lidi, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, dejte určitě like, jak to znáte. A jo, prostě napište mi do komentářů, jestli se vám ta hororovečka krásně líbila. A nebo jestli prostě jste se třeba u toho báli, jak tak jako já. Nicméně, naším úkolem je, že máme najít nějaký tethered note in the orange room. Máme najít nějakou oranžovou místnost. Takže to bude ještě docela vtipný, protože já vůbec nevím, kde mám jako sehnat nějakou jako oranžovou místnost, když tady nemáme ani vidět jakože jaký jako místnosti. Ono se zavřelo za mnou. Kámo se evidentně vždycky za mnou zavře, jo. No to je docela hodně špatný, jako to se mi moc nelíbí, teda jako že se vám automaticky zavnou dveře za váma, to je fakt špatný. Kámo, já třeba nevím, kam bych... Co to je? Kámo, co to jeba? No tak to se mi nelíbí, počkej, okej. On to jde furt za mnou! Kámo, ne. Počkej, tohle je všechno je tady prázdný a já nevím, kde mám vůbec, kde je ten oranžový pokoj? Jak mám poznat, že je zrovna tohoto oranžový? Oh, to je ono, hele, tethered note. Já se můžu tady schovat, To je etik. Wow, tak to bylo hodně děsivý, teda smích. Počkej. Etik v překladu je sklep, ne sklep, no půda, to jsem chtěl říct. Kámo, prostě já třeba nevím, jak se můžeš dostat na tu půdu. Proč mi tohle přijde, jak kdyby tady byla nějaká past? Kámo, to mi... Oh! Co tady na mě zkoušej za nějaký scary tohle, co to je, sakra? No, jak se sakra můžu dostat na... tady. Dostal jsem se teda na střechu. Ne, bo to jde za mnou! No a co mám dělat? Počkej. Kde tedy bear? To mi další odsev portuje! Jak to mám dělat, kámo? Jak mám sakra najít podělanýho medvídka nějakýho? Ono se to portuje, ta zmije. Jak to, že se to může portovat takhle prostě? Nikdo to má být prostě samozřejmě nějaká stvůra, která vás má jenom nahánět, to je všechno a ne, že to má najednou něco se za váma portnout. Běž do ajzlu! Já musím utéct předtím, musím, počkej, já zkusím vylézt nahoru, jo? Zkusím vylézt nahoru, jestli mi to třeba pomůže, jestli to třeba nemám hledat tady nahoře, hele, tady možná je co? Ne, kámo. Počkej, já teďko přemýšlím, je teda fakt etik jako střecha braný, nebo to je prostě jako podkroví, nebo já jako, počkej, já si jdu dát překladač. No je to braný jako půda, ale hlavně i jako podkroví, já jako v podstatě beru to jako půdu, takže někde tady prostě musí být ukrytej ten podělaný medvěd, takže jako nevím, kde tady sakra bude, no. Tohle to bude ještě hodně vtipný, ty krásu, abych tady hledal takhle medvěda, ty krásně na půdě, když tady prostě za mnou jde takováhle příšerka, to je jako fakt skvělý. Běž do ajzlu! Pěkně. Počkej, to už je game over? To si děláš srandu? Jenom kvůli tomu, že mi to chytlo, tak je hned game over. To si děláš legraci, ne kámo, to ne. OK, co tady máme napsáno, že jsme teda byli zabití něčím, jako je to takhle v červeném do nějakých znakách, což je fakt zajímavý. Nicméně, máme zmáčknout tlačítko, pokud máme jako koule na to, abychom teda šli proti ní ještě jednou, ale pozor, tentokrát questy budou úplně kompletně jiný.
Což na jednu stranu je docela dobrý, co si budem, když tady máte furt neustále jiný questy, takže aspoň to bude o něco prostě jinačí, ale stejně nás to bude furt neustále jako tam nahánět, takže no, uvidíme, jak to dopadne, takže pojďme teda se teda to vrhnout hezky, tady teďko vezeme teda samozřejmě dovnitř a jaký máme teďko quest? Find the turtle in the orange room, jasně, takže máme teda stejný quest jako hned na začátku, takže orange note. Kámo, už to zase slyším za sebou, jak to tam krásně běží. Orange note, kámo, to bude někde tady, ne? Že to byla, jo, ten. Kámo, ne, jaký to tady není? Kámo, bože! Kámo, jak to máš třeba jakože, jak si tomu máš vyhnout, když prostě to tady takhle automaticky hned za tebou prostě se to tam portlo? Já jsem se prostě objevil v té místnosti a on se tam objevil taky. WTF, kámo, jak to máš prostě potom dát, hej? No dobře, tak co teda tentokrát budeme mít za quest, schválně, co tentokrát to budeme udělat? Find a weapon in the... Počkej, mám najít zbraň? Počkej, takže já tady můžu mít zbraň a můžu proti tomu bojovat? Hej, jestli to takhle funguje, tak to bude hodně hustý. Jsme teda na té střeše a jdeme teda hledat zbraň, jo? Tohle bude ještě hodně vtipný, proč jsou tady sakra bombonky? Hele, useless weapon, aha no, tak to je useless weapon. Kam jsou ty za zvuky? To je fakt hnus. OK, investigate the slimy liquid in the... Kámo, bože můj! Tak to bylo fakt hnusný, já jsem se fakt na... To byl fakt kentus, jako, to je, já jsem tady jako si hlavně říkal, co mám sakra teďko momentálně jako hledat. Jo, tam bylo napsáno, že mám jít do nějakého foaje, to nevím, co sakra foaje je, jo, takže já jako fakt nevím, já to jsem musel taky přeložit. Prej foaje, nebo jak to mám předložit, nebo vyslovit vůbec, takže to je prej vstupní hala a je to spíš přeloženo jako z francouzštiny, což je docela zajímavý. No, tak či tak, jako prostě vlezeme dovnitř a uvidíme, co se teda teďko bude samozřejmě zase dít, jako já doufám, že tabičko to tam jako nevyskočí někde, protože to bude hodně špatný. Dobře, unclog the drain in the flooded bathroom, ježmám, už to tam zase, už mi to zase vidělo, Ježíš Maria. Dobře, takže máme teda jít prej do koupelny, jo? Kde to je ale? V té koupelně. Někde tady to bude? Nevím, nemůžu tady teda bombit. A, tady nahoře? Ne, to není ono, takže to není ta správná koupelna, takže tady bohužel. Kámo. Už má pavouci! Najednou! Dobře, no tak teda musíme najít prostě někde nějakou teda koupelnu, která je evidentně úplně totálně pod vodou, jo. Což bude trošičku možná problém, protože já vůbec se tady nevyznám, vůbec nevím, kudy mám jako jít a podobně, takže fakt jako, tohle bude ještě vtipný, tohle bude fakt vtipný, takže tudy, tady můžeme jít potom do sklepa, OK, to asi někdy v budoucnu, tady máme library, tady máme jak nějaký kino, kámo, nebo co to sakra, dobře, takže evidentně koupelna bude asi nejspíš někde nahoře, tam ta koupelna, co byla tady v tom přízemí, tak to bylo asi nejspíš jenom jakože záchůdek, nebo něco takového. Já to slyším, jak by to chodilo nahoře, když to jsou hnusný zvuky, kámo, tamhle to je přede mnou. Sakra, stůra je přede mnou. No pojď za mnou. Já půjdu radši tudy, jo, já to oběhnu hezky. Tady doufám, že se teďko nespavne přímo přede mnou. Jestli co přímo přede mnou spavne, tak já tady asi má chcípnu. Chcípnu tady, kámo, na féra prostě, jako to už se mi fakt nelíbí, jako. Prosím. Tohle je zahradnictví nějaký. Ha, koupelna. Zmáčknu tlačítko, nic se neděje. Nic tu není. Ježiš, to jsou zvuky. Ale já nevím, jako co tady mám jako reálně dělat. Unclog the door. Ne, musíš jít zase za mnou! Kámo, já nevím, jak mám prostě jako tady vůbec reálně něco udělat. To je fakt jako... Já fakt nevím, jak tady vůbec něco mám jako udělat, abych jako vůbec se někam dostal. Já to prostě vidím, že v této hře na 100% prostě to bude jenom o tom, že já tady budu neustále dneska jako umírat a to bude všechno. Věřím tomu, že takhle to prostě dopadne. No dobré, tak jsme teda vevnitř, takže uvidíme, co tentokrát teda dostaneme, jo. Turn off the television. Mám vypnout televizi. Teď je největší problém najít tu televizi. Aha, tamhle stůra, skvělý. Kde sakra můžu najít televizi? Na 100% teda televize může být samozřejmě v obýváku, problém je, že nevím, kde je obývák. Vypadá to tohoto jako obývák? No vypadá, ale nejde žádná televize, což je nejhorší. Nicméně, televize by mohla být... Počkej, toto vypadá taky jako zajímavá, jako... Zase za mnou zavřelo, ježišmarja. To je telefon, kámo. OK, tak to jsem třeba taky nečekal, že budu mít takový telefon. Telefonek. Kámo, tady máme teda kuchyň, takže v pohodě půjdeme teda prostě dál. Tohoto je teda taky nějaká jakože spižírna nebo sklad, když to tak vezmu blbě. Toto je teda ten sklep, tam jsme ještě teda nebyli a moc se mi tam teda jako vůbec nechce teda do sklepa, jo. Hele, že by tady mohla být televize? Ne.
tady teda taky nej televize. Mě třeba celkem vadí, že vám tady vůbec jako neukážou, kde to vlastně máte hledat, jo. To by bylo jako daleko lepší, kdyby vám to rovnou napsali, kde to vlastně máš hledat. Protože jako, jak to máš sakra hledat, když ani nevíš, kde vlastně ty jsi to měl hledat, no. To je to nejhorší. Nicméně, co máme tady, to je taky nějaká taková, již to vypadá, jak by to byl klavír, dobře. Tady teda nic, jež mu tady zase, tak já musím to obejít, bože. Ne, aspoň to občas dělá některý nějaký zvuky, jako prostě někdy to fakt jako ty zvuky vůbec nedělá, já jsem úplně totálně podělaný, to je fakt jako nejhorší. Nicméně, tady teda taky nic. Kde je ta podělaná televize, bože můj? Dělej, kde je ta televize? Tady taky jde ty ložnice už, kámo. No tak, prosím, ukaž mi televizi. Tohle to nejde, se to zničil, to není televize. To bylo zrcadlo, tamhle v dálce týpeček, no tam je jako fakt úžasný, ale... Tady? Ne? Já nevím, kde je televize podělaná. No jasně, už mi přišel navštívit, nazdar. Jak se mnou nemůže? On se nemůže portnout? Je zajímavý, že já ho nemůžu ani fláknout, tyjo, docela čumem. Takže jako mi Milka řekni, jako, co mám sakra dělat, protože já fakt nevím, tak čekaj, já se schovám, jo? Pomohlo to? Hej, možná to pomohlo, ty kráso. Oh, ne, ne, nepomohlo, počkej, vypadni odsud. Počkej, co, je ten klavír vlastně podělaný. Kde je ta televize? Tohle to fakt není špatný, kámo, to je ne, to dobrý, to není dobrý prostě. Kámo, kde je ta podělaná televize, můžeš mi to sakra říct? Kde máš tu sakramentskou televizi, já nevím, jak to mám hledat, boha můj. Toto taky vypadá trošku jak televize, tím, jako, jak jsem to tady hezky zničil, tak snad vám to nevadí, že jo? Ještě mám dokonce udělat nějaký puzzle, nebo já nevím, asi ne. Já fakt nevím, hej. Já se asi možná nejspíš nechám zabít, abych dostal teda nějaký jiný quest, protože ne, že ne, ale v tomhle tom teďko jako je to fakt jako hrozný zmatek a já nevím, co mám jako dělat. Je docela zajímavý, že mi to tady vždycky napíše, že to zabilo všechny hráče, takže je možný, že bychom si tohoto když tak mohli zahrát ve více lidech? Protože pokud bychom si to mohli zahrát ve více lidech, tak by to možná mohla být celkem sranda, možná bychom měli daleko větší šanci třeba jako porazit právě tady tu příšeru. Nicméně zase jsem dostal tu podělanou televizi. Ale já slyším, oh, to je ono, to je televize, já jsem slyšel právě to šumění, jak to mám ale vypnout, počkej, co mám právě pro to udělat, abych to vypl, mám zmačkat nějaký tlačítko, něco, bohužel tady nevidím vůbec nic, což je to nejhorší, jako, protože, jako, tady není žádný tlačítko, nic, jak to mám sakra vypnout, jo tady, aha, turn off the basement generator, OK, takže máme teda konečně quest na to, abychom šli teda do sklepa, což se mi teda vůbec jako nechce, co si budeme, ale teda jdeme teda do sklepa lidi, doufám, že se těšíte na to, že půjdeme teda krásně do sklepa, tady máme teda krásný sklepík, OK, kde mám teda ale najít ten generátor, kámo ne, neříkej mi, že tady budeme mít takovýhle labirint a v tom labirintu se mám teda jako nějak vyznat, jo, tak to je hodně špatný, kámo, kde má být ten podělaný generátor? Já, jak to mám sakra jako vědět? Jako, jak se v tom tady mám jako já vyznat? Co to je tohoto za kravinu? Kde? A! Generátor! OK, turn off the kitchen faucet, což je, nevím, nějaká věc v kuchyni. Dobré, tak to bych jako možná mohl ještě, ale já se odsud teda musím nějak dostat, protože já vůbec ne... Oh, pozor. Oh, dobrý, dostal jsem se ven. Dobrý, je to v cajku. Dobře, takže kde mám teda kuchyň? Kuchyň je teda tady, takže co mám kámo v té kuchyni vypnout? To je ono? A, turn off the radio in the sign room. Počkej, rádio, kámo třeba nevím, kde je vůbec rádio, ale sign room, jak máš kámo poznat, kde je sign room? Vůbec jako totálně nechápu jako, ale to protože teda nejspíš byl asi nejspíš někde nahoře, předpokládám. Možná, že tady? Ne? Ne, to bude podle mě opět dokládání kompletně někde jinde. Já nevím, kdo mám třeba vůbec jako hledat to rádio, nebo prostě vůbec jako je tu místnost, jo. To je to nejhorší. Hele, tady to je greenhouse, to nic. Nějaký skleníček, takový menší. Tady máme nějakou místnost, to vypadá spíš jako white room, když to tak blbě vezmu. Co máme tady? Tohle to je orange room. Jo, to je orange room zrovna. Jasně, možná podle toho, jaký tam je koberec, tak poznáme jako. Jo, sign room, OK, hele. Rádio, turn on the first. Floor generátor. Kámo, kde je generátor? Můžeš mi sakra říct, kde je generátor? V tom podělaném místě. Nevím, jako kde to můžeš jako brát, jako, ale jako v prvním patře. My jsme tomu dali jako v prvním patře, takže v prvním patře by tady měl být teda nějaký generátor, jo. Jenže mi sakra řekni, kde by se měl teda nacházet, protože já jako zase jako fakt nevím, jako co to je tohoto, jako jak to máš tady hledat, prostě když vůbec se tady neorientuješ, nemáš ani žádnou mapu, nic. To je třeba tohle, to třeba ten generátor, něco takového. To používat stejně nemůžu, nejde to tady, to je to spíš nějaké jakože, jak to říct, taková, mně přijde, že to je jako dětský pokoj tady tohoto.
Není tady tento generátor? Vypadá to trošičku podobně, jako kdyby to vypadalo jako generátor, ale nefunguje to podle mě jako generátor. Dobře, takže tady tudy ne, OK, v pohodě. Hele, já půjdu dolů. A vidím to teda na to, že možná se teda kouknem teda úplně totálně dolů. A že bychom zase tady teda jako zkusili nahodit nějaký generátor. Třeba se mi to započítá právě jako tamto, no, ale těžko říct, taky se to třeba nezapočítá, protože jako já vůbec jako nevím, co teďko v podstatě mám jako nahodit, když vlastně jsem tam žádný generátor jako nenašel. To je to nejhorší. Generátor, kámo, pojď sem. Ne, to se mi nezapočítalo, tak to je fakt úžasný. Kámo, já prostě nevím, kde je generátor. Nevím, kde je generátor, first floor generátor. Je možný, že se počítá jako first floor, tady ta to přízemí? Já jako nevím, je to možný, že se to počítá jako první pat poschodí, nebo... Ho, hele, generátor, mám to! Jo, find the house key in the attic rafters. Attic, to je vlastně, že ta střecha. Takže pojďme se dostat rychle na střechu. Tam mám najít teda klíč od... Zrovna musí být tam, děláš si z mě legraci. Zrovna teďku tam zašel, děláš si fakt legraci ze mě, jako to už není možný tohleto. Ale není tady, ono to zmizelo. Ne, je tady, sakra, on je za rohem, boha můj. OK, mám teda najít teda klíč, asi nejspíš od baráku a možná už se potom odsud můžu dostat. Chápu to dobře, pokud jo, tak to je fakt jako úžasný. Prosím, ale kde je ten rafter? Jako, co je sakra rafter? Housky, počkej, a ty crafter, to možná bude to nahoře. Nic se to náhodou tak jako nepočítá. Že ono musí být zrovna tady, jo, jak si měl legraci, bože můj. To obejdu, jo, počkej, pojď za mnou. Já jsem se chytil do pavučiny, tak to můžu využít hezky. A on teď bude hezky v pavučině a půjdu nahoru. Tak čau. OK, ale to by možná mohlo být ono. Jo, escape Granny's house. Kámo, já se můžu odsud dostat. Já to možná dám, prosím, řekni mi, že jo. Rychle, vypadni odsud a prostě vylez z toho baráku podělanýho, protože jestli se mi to teďko podaří, tak já budu jako na 100% šťastný. A bude to nejlepší, co se může stát. Prosím! Jo! Lidi, dali jsme to! Nice! Počkej, you have escaped, dobře. A for now. Oh yes. Dobře, utekli jsme pro tentokrát. Takže takhle, já myslím, že pro dnešní video to je úplně krásně konec. Myslím, že jsme si to hezky užili, že jsem párkrát měl hezký jumpscare a jo, že se mi to celkem jako i docela líbilo. Takže jo, já jsem spokojený. My se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování z hororových pátků, konkrétně za týden, jako vždycky, a uvidíme se příště. Zatím, čus.